102. Turu. Kurva. Doprava. Dobrý. Nerozjížděl tam moc. Hej, dobrá. V pohodě. Kurva, to není v pohodě. Jo, no, už se začíná trochu rozjíždět. Kurva, nedržte ty vozíku. Na prdele. Tak to přijde. Brzda. Kurva. Na prdele. Doprava, kurva. Kurva. Brzda. Jedem. Bez zastavení. Ty vole, Kurva. jsme u další zastávky. Na 30 kilometrech. Pojď kurva, doprava. Dělej. Kurva. A brzda je na hovno. Doprava, do prdele. Tak jo, tak ty budeš brzdit, tak zastav. Já se musím soustředit, vole, na to, abychom zatáčeli. Počkej. Jo? Jo, vytočí. Brzdi. Zaparkovej si. Kurva, víš ty kolik. Vy podvádíš tou podělanou tyčí. Ale protože jsme to vytočili, já jsme první. A ty bude kousek rovinka, potom další kopec. Musíme tam lepenky a pokladíme to tak, že... Náklon. Moc velký náklon. Jeď. Jdem. Náklon. Jdem. Je tady bydlí Matěj. Ahoj Matěj. A my doma. Mají tam auto. Doprava. Znáš Matěj, že jo? No znám. A teďkon se přesně vole kopec. Akorát mě vole do prdele furt sem to lítají mouchy. To budou muset zavřít. Na mouchy, já to státě. Ale teďkon se můžu dechat, protože mám přilepený ten. Aha, promiň. Tou izolačkou, aby držel ten podělaný mobil. Ahoj peso. Čau. Teď bude největší kopec a nejdelší. Ale teď bude. Auto, A jo. To bez audice se mám rychle, že ty auto jsou fakt kurva nebezpečný. A jo, jede docela pomalu, ty vole. Jdem doprava. Tamhle starosta. Jeď. Děsové, kam všichni nás čuměli. Dělej doprava. A ještě trošku do nájezdu. Pořádně vole. Dělej. Já jsem vpravo. Nakláň se se mnou vole. Na prdele brzdí. Kurva. Ty vole. Neumíš vole kurva. Nebrzdí ty vole. No a co vole, ale ty vůbec ne. Když do prdele doprava. Spachal. No mi říkej vole. No zase jsem chtěl slátně doprava vole. Oj, asi ne. Tady sedíš kurva. Doleva. Nebrzdí tolik. Víc to luxusní. Ale je to moc pěkný. Ale není.
Jo, do prdele, ne! Jak to kurva otočilo. Kurva. Všechno máme natočený. Do prdele, ty jsi roztrh tu sedačku. Kurva. Nemáš srdce. Tak to byl luxusní jakože. Jo, ale víš co, my se skoro zabijeme. Kurva, kam bude zmizela to lepenka. Kurva. Kurva, na cestou někde určitě. Na prdele, děláš to moc. Dělej nasedat. To bylo luxusní. Mám úplně popíčený kolem. Ale to je. Já jsem paletěl do vzduchu, ty vole. A to kam všechno má natočený, jestli jí to točí. Jo, no. Tak a teď pokračujeme v naší cestě. Do Koopu. Kurva, něco foku. Nebrzdí. Doprava, vole. Nebrzdí. Nebrzdí, kurva. A natoč je doprava. Nebrzdí, kurva. Jo, a teď už brzdí. Nebrzdí. Jď doprava. Doprava. Doleva. Doleva. Dělej. Nebrzdí a doprava. Dělej. Pořádně. Takhle. Zabrzdili jsme. Tak a tímhle s tím skončil nejdelší kopec. Stopni, ne? Stopni. Nechceš někam schovat dojít tam pěšky? No. Já jo. Já ne. Je, tak já to stopnu. Sundej to, kurva. Počkej, ne, ono se to chce odstranit. Blbý, nesundaj to. Kurva. Ej, čum, ty vole. Jak jsi to kurva zbrousil. Slabá baterie. Je to stopný. Krávo, to bylo luxus. Musíme zejít. Nebo ještě víc. Noci. No, ty to posel. A lidi ne. Loučíme se s vámi. Na prdele. Ahoj, ahoj.